princip skladu je vlastně jednoduchý. Z jedné strany vám přichází zboží nebo materiál a vy s ním ve skladu můžete nějak naložit, nebo ho v nezměněném stavu poslat dál. Vždy potřebujete sledovat, kde co máte, kolik toho máte a v jaké je to ceně. V Duelu máte neomezené množství skladů a jen na vás, kolik jich využijete. V každém skladu si můžete zvolit metodu účtování A nebo B, oceňování v pevných nebo průměrných cenách, s daní nebo bez daně a třeba v různých měnách. Na všechno je Duel připraven. Katalog položek je společný pro všechny sklady. V něm jsou shromážděny společné informace o jednotlivých produktech, doplněné o výchozí vstupní i prodejní ceny, čárové kódy, vrásky. Položky na skladě vznikají při prvním příjmu automaticky, nebo je můžete zadat ručně, například s počátečním stavem a oceněním položky. V položkách na skladě snadno zjistíte aktuální množství a ocenění, skladovou i prodejní cenu, výrobní čísla nebo šarže a další podrobnosti. Komu nestačí základní prodejní ceny, může si vytvořit různé typy ceníků, slev nebo věrnostních odměn. V každém ceníku můžete nastavit dobu platnosti a měnu a také rozhodnout, pro které sklady a položky v nich platí, na které odběratele nebo kategorie odběratelů se vztahuje a určit algoritmus výpočtu ceny. Jednotlivé agendy kopírují skutečnou práci ve skladu od nabídek a objednávek přes příjemky a fakturaci až po výrobu s možností montáže i demontáže. V každé agendě můžete mít rozpracováno několik dokladů, ve kterých lze pracovat se skladovými i neskladovými položkami. K dispozici jsou speciální operace jako inventury, uzávěrky, účtování a další. Všechny agendy jsou optimalizovány pro jednoduché pořizování dokladů a přehledné sledování všech operací se skladovými zásobami. Práci si můžete ulehčit i pomocí čtečky čárových kódů nebo používáním inteligentních mobilních terminálů. V agendách jsou připraveny operace pro zaúčtování nebo naplnění a přenosy. Snadno tak, příkladu, vystavíte automatickou objednávku s respektováním blokací a rezervací nebo z vystavených dodacích listů připravíte fakturu. Sklady v Duelu jsou připraveny na řešení širokého rozsahu úkolů. S nadstavovými moduly umí spolupracovat s vybranými e-shopy nebo simulovat maloobchodní pokladnu. Pokud se chcete o skladech a jejich nasazení dozvědět více, stáhněte si demo verzi, vyzkoušejte ji a nebojte se nám zavolat. Jsme tu pro vás. Děkuji a přeji vám úspěšný den.